Nazdar všichni, vítejte zase u další epizody našeho single playerového Let's Play a konkrétně u epizody 141. Omlouvám se teda za to, že minulý týden 140 byla trochu opožděná a bylo to z toho důvodu, že jsem tam zapomněl to uploadovat. To byla moje chyba teda. A jenom co bych chtěl asi udělat, tak tuhle těžbu už většina z vás věrně znáte. Protože je to ta dotyčná těžba, kterou máte i vy. Tak, jinak k serveru. Pokud najdete nějaký bug a budete ho využívat třeba k zabíjení ostatních hráčů, je za to bán. Opět, jenom to říkám, abyste to věděli a byli na to pokud možno připravení, že je možný, že se to stane. Dobrý, všechno funguje. Tohle to taky funguje. Anchor taky funguje. Teď jsem chtěl napsat lomítko home, ale došlo mi, že to asi nepůjde. A na to tady máme cool knížečku. Tak. Dobrý, jde o to, že mě docela chybí nějaký ty suroviny. Zase to chvíličku potrvá, jestli to načte dobrý. A jenom ať mám zase nějaký ty zásoby větší. Je teda možný, že pak budu muset asi udělat další paměťový modul, protože nám tohle za chvíličku dojde. Skoro plný liquid glowstoneu. Pěkný, tohle jsme tady ještě neměli. Přepnu tak, dobrý. Tak, tohle máme taky dost, což je parádní. I plný buffer, takže zatím nevyrábíme. Takže už abychom začali ještě něco dělat na spotřebu tady těch zajímavých sajrajtů. Což bychom možná mohli zkombinovat s Liquid Fueled Fireboxem u boileru. To je jedno. Každopádně pro dnešek bych měl plánu začít s čím. A to je s tím, jak se tomu nedává. Dragon Egg Energy Siphon. Jo, Kriste, pane, tungsten, iridium plate. Ještě, že to vyrobí 4, takže to nepotřebujeme. Tungsten. Tungsten ingot. Jo, hele, to stačí, že přepálí tungsten door, tak to je dobrý. Kolik ho máme? Jen 12. A to je jedno, to bude stačit. A kterou zužitkujeme? Asi tuhle z tu, dokud to jde. Řekl bych, že se to trošičku pozměnilo, ten recept. Sakra! Já nechci žádný dusty tam pitomí. A ještě jednou. Tungsten ingot je z 242.7. Přepálení. Jo, ale asi to zkusíme pro jistotu s tímhle, s tím. S tou druhou variantou toho receptu, protože se mi to zdá nějaký divný. Tak. Jo. Jo, hele, tak to je parádní. Řekl bych. No to nevím, jak to se stalo. Haha. Tungsten a Tung State. Zajímavý, skoro stejný název, ale úplně jiný věci. Hlavní je, že máme tohle. A já využiju jenom kolik? Jenom dva plátky, že jo? Víc jich tam potřeba nebylo. Jo, a jeden iridium plátek, na který nám chybí. Co nám na to chybí? Nic nám na to podle mě nechybí. Mějte se na to ještě jeden, který by už mohl brzo přijít. Přeci jenom napájet dvě kvory je docela solidní. Yes, a hned to máme hotový. Paráda. Aha, už máme dokonce i tři, už to docela chodí rychle, zkusím nechat.
Potřebuju 7. No, to je jedno. Pláty. Budeme potřebovat Iridium plate. Z kompresoru vytáhnu tam ty. Sakra, máme tady dustu. Aluminium dust, nickel dust, certus quartz dust, diamond dust. Tady a v kompresoru. Jo, vlastně to je aloj, ne plate, proto jsem to neviděl. A zase zapíšu plate. Aloj. Cool. Teď už jenom udělat ten recept, který už jsme si nacvičili v minulém díle. A očividně vidím, že to ani nebude tak složitý, jak jsem původně čekal. A bude stačit vyrobit jenom pár. A přemýšlím zhruba nad 3, víc jich nebudu potřebovat, takže to omezíme takhle a je to vyřešený. A hýbaj poslední. Tada. Všichni spokojení. Máme 3, jedno si necháme na novou hlavičku. Nebo jo, vlastně na botičky jsem to chtěl, botičky jsou cool. A když už to tady máme, tak to tady uděláme. A zmizněte. A jdeme se podívat dále na recept. Máme. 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 Uděláme. Nemáme. Sadím se o to, že nemáme pak ty elektrické obvody. Ne, máme jich hodně. Nemáme ale advanced. To nevadí, to nás nějak moc netankuje, bych řekl. Ale já budu potřebovat ty energy zmetky. Tak, na tebe se pak vydáme. Tak, semhle, tady. To jsem nemohl trefit zrovna ten celý z těch zmetků. Omega, já se na to i kašlu. Jedna. Dva. Všichni spokojení, pak je budu potřeba víc, hlavně na ten energy orb. Ale základ je, že chceme tohle, jo vlastně, já jsem neudělal ty ty. Aha, ale co na chvíli uprostřed? Iridium plate mám v inventáři vlastně. A tak ještě jeden. A já tam rovnou šoupnu. S tímhle. S tímhle. S tímhle. S tímhle. S tímhle. To nechám, to potřebuju. Tak. Flow circuit. Tada. To je větší část. Nebo ne, možná i ta nejlehčí část. Jsme vyřešili všechno okolo. 2 iridium pláty už máme. Předdělaný. Superkondenzátor. Kriste, pane, to chce ty Laptronic Energy Orby. To dohromady vyžereme kolik? 3 budeme potřebovat. A ne, to je další ty flow circuity. Děláte si srandu. Na... Jdeme nadělat další hold. Mezitím, co se budou plátovat, tak se jdeme vyspat. Tak. Tom, trum, trum. Jo, jinak na serveru se zatím teda dávají ten bany. No a neberte to jako... No já nevím. Berte to jako zatím, že ti, co to tam spravují momentálně, že jsou hodní na vás. Můžete dopadávat ještě hůř. A ah, ježiši, já jsem tady vlastně vypl ten vstup z levé části. Brea. Nickel dust. Nevím, jestli se dá zrovna nickel přepalovat, ale proto radši hodím semka. Jo, tungsten plátky.
Ne, tady. Problém zažehnán. To by bylo tady, tady. Dva lapotrony a dva elektrické obory, jo. To bude. Jeden. Druhý. Nám mohl dojít lapis, mě řekněte. Mám jich 846. To je detail. Tak. Jdeme na lapotron. Já to znám ty krystaly pitomí, ježišmarja. No to dej safír, hele. To peneruší. Ne, už jsem to tam měl. Podle mě nám dojdou elektrický obory, co se s váma sadím. Přesně, teď jsem to říkal. Tebe, tebe a sušenky, bebe. My už nemáme ani kabely do prčic, to je fakt háj. Takže zpátky semhle, třeba přes tohle, přes tohle, přes tohle. Jeden sták, druhý sták, třetí sták. To by mohlo na chvíličku stačit zase. A tohle se vyrábí z tohohle. Dobrý, to stačí. A jdeme dělat lapatrony ze safíru. To jsem tam nechtěl, tak a tak. Jeden, to by byl jeden lapatron. To by byl jeden z těch pitomých gridů, ale jedna, dva, tři, 4, 5, 6, 7, 8. To by byl jeden energy orb plus ten kondenzátor. Budeme potřebovat za zrakem teda hodně, hodně, hodně elektrických oborů. A nám jde zatím o to vyrobit tohle 100. Ještě jednou. Přičem zažehnaný máme tohle 100. Kde je toto? Superconductor. Kriste, pane, zase tungsten. Zas iridium, dělá ty si srandu s tím iridiem. Ne, ono to nejde ničím ani nahradit. 60 helium. Ten se vyrábí. Díky bohu, že helium, jak si pamatujete, jsme vyráběli ve velkým. Už šíleně, šíleně dávno a šíleně, šíleně dlouho. Tak. Jeden orb máme hotový, teď jdeme dělat elektrické obvody. Tohle z toho Energy Flow Circuit. Já si srandu, teď jsem toho udělal. Kolik jich to potřebuje teda? Dva tyhle sty, takže dvakrát to je šest. Ne, takže jenom jeden, takže ještě jednou musíme udělat tady tohle z toho. Ach jo. A víte co? Už mě to nebaví. Takže dáme 9, 8 jich dáme aspoň na plátky. Pěkně rozplátovat. A když tak mezi tím, co budu čekat, tak se zase natankuju. To jsem nikdy nechápal, ale to je jedno. No, 7 a 8. Dobrý. Tak. To by bylo tady, tady. A teď jdeme dělat ty elektrické obory. Konkrétně budeme potřebovat zase ty advanced zmetky. Na který nemáme ty basic zmetky. Kolik jich vyrobíme?
To si děláte srandu. Nein. A mohl jsem si requestnout třeba ještě dva stacky. Jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct. To je důvod, proč jsme kraftící pec dali tam dozadu, protože když teďka vlastně jede quarry, tak tam ta pec je indisponovaná a než bychom se dostali s tím na řadu, tak by uplynulo 6 epizod jako a podobně. Máme 12 zarostlých kabelí. Což 100% je málo. Takže jdeme zase zpátky ke kabelům. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To je 100% víc jak 60 elektrických obvodů. Což už by mohl být náš rozpočet. 52. Každopádně by to mohlo už vystačit na ty naše plány. Já to jsem nechtěl. Advanced Circuit. Jdeme na něj. Dneska mi to zlobí. 2, 3, 4. To by zhruba už mohlo být všechno pro to, co potřebuju. A já ještě budu potřebovat ten 60K. Já nevím, bylo tam 360 kW nebo 60K? Myslím, že tam byl ten 60. To je jedno, jdeme dělat teda tohle a tohle z toho a je tam jenom 60, takže to je paráda. Jeden, druhý, třetí. Vypadá, že aspoň tam se to stakuje. To by bylo, to by nebylo, to by bylo, to bude. Dobrý. Mohlo být i tohle. Paráda. Já musím udělat další iridium plát, což asi bude znamenat udělat další advanced alloy, protože ten nám podle mě dojde ještě dřív než... Ne, je to dobrý, hele. Teď nám došly iridium plátky, které jsem z toho vyndal, ne? Mám takový pocit spíš. Iridium pláty, no dívejte se, normálně máme 49 iridium ore za tu chviličku. Což je docela dobrý, jo, vlastně semka nechcu. A... A mně chybí diadast. Dva kousíčky, víc toho nepotřebuju, to vypotřebujeme všechno rovnou. Ach, to nejde přes shift. Ne! Tak. A jedu, jedu, jedu. Tak. Zpátky do systému, vyhodit tohle. To taky nebudeme potřebovat asi další dobu. To si zatím radši nechám. Kolik máme toho uhlí? 3300 uhlí, dobrý. Nemůžu si zatím vynachválit to, kolik máme zásob všeho možného. Projectile egg. Dobrý. To by nám mohlo alespoň na chvilku vystačit, ne podle mě na celý náš výrobek. Petaj nám to zežere dva. A každý z těchto zmetků zežere jeden, takže to si moc nepomůžeme. A když už budu u toho... Ne, já jsem vypotřeboval všechny patrony. Jo, vlastně teďka jsem vypotřeboval ty dva blbý patrony. Aha. Flow circuity máme teda hotový. My potřebujeme udělat hlavně prostředek. Takže dva ty orby a tohle hlavně. Cool. Takže to by bylo tohle z toho v úvozovkách zažehnaný z téhle všech částí. Highly advanced. Kriste, pane, co to sakra je? Steel Machine Hall.
8 plátků a machine parts. Machine parts, no kromě toho, že jsou náhoda. To je úžasný. Takže refined iron plate 2, jeden elektrický obvod. A já doufám, že jsem nevypotřeboval všechny, sakra, vypotřeboval všechny steel platey. A kolik že jich tam potřebujeme? Ježíš, on tam stačí jen machine blok. To mění situaci. O to je to jednodušší. Takže Advanced Machine Block plus Titanium Plate a Chrome Plate. Chrome Plate, Chrome Ingot. Chrome Ingot je jaký? Nebo já se rovnou podívám, jestli nemáme Tit. Ten nemáme. A co bylo to druhý? Ham. Vždycky zapomenu. Jo, jinak pro info, tak celý tenhle týden nejsou doma teda. Víš, odpovědi na komentáře žádný nečekejte. Protože fakt nebudu mít nárok se dostat ani na internet. Titanium a chrom. Chrom nevidím, ani titanium nevidím. Když tak dejte mi chvíličku pauzu, já se podívám, kolik to máme a uvidíme, budeme pokračovat. Máme 21 minut, no. No, krom toho, že se půjdu vyspat, tak ještě možná, abychom udělali něco smysluplného za tuhle epizodu. Já se podívám, ale každopádně chrom i titanium by možná mohly být dělatelný z UU hmoty. Vidíte, titanium je nečekaně téčko. A co chrománium? To by mohlo být taky, ne? Ne. Ne. Z rubidastu v elektrolyzéru. No. Zkusíme se něco podívat dolů. Já nevím, elektrolyzer máme, ne? Jo, aspoň že tak. To by šlo, no. Rubidast, ten se dá prý udělat, ale co jsem jinak přemýšlel nad tím, že bychom mohli tohle co už konečně dodělat. A vy, jestli jste si toho někdy nevšimli, tak by to tady mělo být. Není to tady, ale je to pod Creative Tabs, pod. Rkem. Redstone. Za A, tohle vidíte, to znáte všechno, že je z RedPoweru. To samo Red Alloy Wire taky znáte z RedPoweru. State Cell taky všechno, to znáte z RedPoweru. Jenom v tom rozdílu, že tady v tomhle módu je to 800x jednodušší na výrobu ve všech úhlech pohledu. Asi tak, jako vidíte, jak je to jednoduchý. Tada, hned máte stack alloy wirů a nic se s tím nemusíte nějak prdět, protože na to stačí obyčejný redstone. Vy, co to nevíte, tak už je to i na to i state cell potřebuje RS ledge, který taky máme hnedka. A state cell. T-Ledge, to je reklama na T-čko. A kde pak tě mám, když jsem tě tak předtím jednoduše našel? Tada! Zkusíme to, jak se to chová. Vypadá to skoro stejně. Skoro. Jenom zase pochopit, jak to funguje. Bude z mé strany složitější, až to pěkně nebude. Potřebuju. Lever.
tady to nebude. Takže odsud. Emituje redstoneový signál tam z té strany. A podle mě to logicky má, myslím, bliknout. Hele, i to, lens to je úplně stejný. Podle mě to blikne na tady tuhle stranu. Tak, jak by mělo, což jsme používali tam. No dobrý, nějak to budeme zkusit dát tam dolů. Ať za tenhle díl konečně opravíme třeba tady tu naši potvoru, ten pitomej výtah. Protože jinak se fakt zblázním. No. No. Jak se tím otáčí? Klene. Tady je screwdriver na to. Divný, teď by to správně luftovat nemělo, ne? Když tomu přivedete redstoneový signál, který na to je teď přivedený momentálně non-stop. Mě ani neposlouchá ten vypínač normálně, to je hrozný. Ne, nahoru nejdu. Jo, když na to dáte redstoneový signál, tak se to vypne. Což by logicky mělo jít. Přesto, když na to přivedeme. Divně, tady tohle, tady takhle. To je jedno. Víte, že trochu jako tam jsou nějaký ty grafické glitche a podobně. No, hlavní je, že to z části aspoň funguje. A. Tady čekáme na redstoneový signál ze spodu. Ach jo, si děláte srandu. No opravdu, fakt, děláte srandu. Kašlu na to normálně. Jo. To jsem přesně nechtěl. Tady. A dá to naopak. Dobrý. Teď to čeká na signál z vrchu, aby to emitovalo redstone odsud, což já nechci, takže to znamená, že logicky bych to měl chtít otočit, jako kdyby dolů, aby to přijímalo signál odsud, ne? Mě to fakt nemá rádu. Já vám to říkám furt. Ale emituje to vlastně teďka dopředu, což možná zase nebude až tak špatný.
Blbý, že to nejde na něj. Dvě sekundy. Jo, drží ho to vyplay. To je perfektní. Protože já tam, co potřebuji protlačit, tak je negace. Legrace z negace, to je jedno. Aby nám to fungovalo. A to teďka musíme vyrobit. Co jsem teď udělal? Tohle potřebuju. Kriste, pane, to je divný. Ach, jo, zase mě to teď říkáš, jako kdybych neměl iron, že? Já teď si srandu. Omega, kdo to chce refined iron? Fakt jako dva staky mine. Jinak se zblázním. Omega. Hurá. Já doufám, že to půjde. Protože bych to potřeboval přesně, přesně, doopravdy, naopak. Takže by toto byl ten Numier P, zmetek, Inksak a žlutá, si děláte srandu. To je jedno, zatím to každopádně zkusíme nejdřív udělat tým Andem, teda negací. Gate. Not gate. Jo, my máme ty redstoneové torčky. Cože? Jo, my máme sticky. Ale to je jedno. Potřebovali jsme jenom tu notku jednu. No, tu už matrož máme. Tenhle pitomý šroubovák můžu vyhodit, protože bych se z něj jinak zbláznil. A já vím, že nemáme žádnou žlutou kytku. Špatný. Teď zjistíme, jak to funguje, jestli to funguje. Pokud to funguje, když by to šlo správně, tak bychom to mohli položit. Jako semka. Ale vidíte, že to zrovna se nechová, jak bych chtěl, jak bychom chtěli. A prostě to zlobí. To jsme taky nechtěli, to nás taky zlobí. Ale co máme? Tak máme nečekaně jeden bazalt. Tedy na to, jak vyšitej. Takže potřebujeme, aby byla tyčka nahoru. Jdeme na to. Držte palce. Ne, tyčka není nahoru. Tyčka pořád není nahoru. Když to položíme odsud, tyčka je dolů. Takže to položíme tady odsud, ale ne tohle. Stay cell. Tak a tyčka, jo, tyčka nahoru. Ale víte co? Já jsem to předtím položil dobře do prčic. Ona tyčka dolů je lepší. Ale ne tohle, to není tyčka. Tyčka dolů. A je tyčka dolů. Tyčka dolů. Dělej, už se vyrendruj. To jsem nemusel zničit, ona byla tyčka dolů. Ne, to je tyčka na opačnou stranu. A mám pocit, že mi to krešlo. A, nejsou zpátky. Tak jo, jsou zpátky u fejlení. Kdeže, teď zjistíme, jak to funguje. Ne, nezjistíme, protože ta tyčka je na opačnou stranu, než potřebuju. My potřebujeme tyčku dolů, tyčku dolů, tyčku dolů. Ale ta tyčka nejde dolů, nejde dolů.
Kliknem tady. Tak to je not gate. Kliknem tady. Tak, kde máme tyčku? Na bok. Kašlem na to. Dám to takhle. Tyčka nahoru. Tyčka nahoru. Už jsme překročili čas jinak, jo, kdyby vás to zajímalo. Tak, negováno jest. A vypnu to jest. A teď je takový menší projekt a to hledat pitomý žlutý barvivo, který půjdeme teďka hnedka. Ale to už udělám mimo záznam, protože už tak jsme to prodloužili, tak já se vrátím, až budu mít, doufám, správný šrubovák. A ne, nebo počkejte, počkejte, počkejte. Počkejte, jo, tady je multitool, který se přepíná. Už zas nevím. Jestli to je M-ko pravý tlačítko, Shift-ko pravý tlačítko. Kriste, pane, někdy mě to šlo. Kašlu na to. Prostě jdeme najít to žlutý barvy, jinak se zcvokneme. Hned jsou zpátky. Mám je ty žlutý svině. Vrátím se hned, až budu mít hotový šroubovák. Jo, jo, hned jsou zpátky. Bože můj, ono to fakt funguje. Dívejte se na to, ono to fakt funguje. Počkat. Jo, dívejte se, fakt to funguje. My potřebujeme tyčku dolů. Cože takhle? Cool. Zkusíme to, průbneme to. S tím, že tady setneme 2 sekundy asi. Letíme nahoru a jsme na vrchu. Hustý. To jsme si vždycky přáli. Tak. Tady ten bazalt kobl divnej. To přijde sem. Jeden. A semka asi hodíme druhý. A tohle to. Už jenom posune portal gun na správné místo. Tady. Jo, funguje to. A teď. Věřte mi, je mě úplně jedno, že tady bude tady takhle divně více ten kabel trčet tady ze země. Ale hlavní je pro mě to, že když semka dám ten pitomý button. Tak teď mě nedochází to, proč to neemituje redstoneový signál. Já, on je to spojený. Budu potřebovat strip kábel. Cover strip teda respektive. Ničit. A z čeho to udělám? Třeba z bazaltu, co vy na to? Jo, vlastně ten bazalt na to myslím netankuje. A nám to je úplně jedno, z jakého matroše to uděláme, tak třeba tak. Jo. Jo. Sakra. Dva covery. A z coveru cover stripy. Nice. Tohle asi necháme tam zatím. Cover stripu máme tolik, že s ním nebudeme vědět, co dělat. Teď. Káblík. A do prčic. Nechtějte to po mně, já se fakt zblázním. To si ze mě děláte srandu. To je pěkně blbý. Co nevodí a jde na to plácnout ten kabel? Tohle ne. A tak vy víte co? Že jste to vy, tak já to udělám takhle. Problém zažehnán, vypadá to otřesně, ale... Když sem dáme tlačítko... Konečně, konečně.
Nepokořili jsme naše schody. Tak jo, ode mě to je všechno pro tuhle epizodu. A berte na vědomí, že nejsem doma. Takže žádné odpovědi na komenty nebudou, ale furt mě tam můžete komentovat, mě to nevadí. Ode mě to všechno a znáte to, hrajte Minecraft, mějte se fajn a... Nebo spíš hrajte Scraft a mějte se fajn a prostě a jednoduše... Čau.